Blahoji vám všem, kteří právě teď sledujete hudební televizní kanál Senzi. Je to již 30 roků, co jsme s Vaškem na hudební scéně. A to díky vám, našim posluchačům a divákům. A právě pro vás jsme připravili nový pořad Krásy života. Na chvíli máte možnost se s námi pravidelně setkávat slovem i písničkou. Společně si s písničkami zacestujeme. Zaspomínáme na jejich autory a zajímavé osobnosti, které jsme s Vaškem za těch 30 roků na cestách potkali. Poznávání nových krajín a kultur nás v životě hodně obohatilo právě v hudební oblasti, pro kterou jsme se Vou zcela jistě předurčení. Rádi se s vámi o naše zážitky podělíme. Odpovíme na vaše časté dotazy. Protože diváci této televize jsou v Senzi. Tak brzy na viděnou. Ahoj, Eva a Vašek.